Ahoj lidi, já vás vítám u dalšího videa a tentokrát je to ve Starstablu. A jak můžete vidět tady, je ta hvězdička, tak už mám koupenýho toho Star Raidera. A mám 300 tady těch peněz, nebo tak něco. A tak, asi se postrálem o koně a budeme normálně plnit úkoly. Jenom vám chci říct jednu věc, že nebudu natáčet určitě celou hru. Protože já to budu chtít hrát prostě i normálně a když už jsem do toho dala ty peníze, tak prostě to budu hrát i tak, ale když tak vám řeknu, co se jako stalo a tak. Tak, postaráme se o něho a půjdeme na nějaký úkoly. Dobrý. Super. Jinak tady můžeme jít k tomuhle obchodníkovi, myslím, že by to tak mělo fungovat, že teď se normálně otevřeme jasně a máme tady normálně zadarmo věci. Takže to je vše docela bomba. Nech mě. Si vezmu. No, to je jedno. Jsem nějak nepochopila. No, uvidíme, co a jak. Potom na to přijdu. Jo, tak jdeme na úkol. Li. Au. Já si jenom tady nastavím něco. No, dobrý, tak. Jdeme tady. Němu a vezmeme si úkoly a budeme normálně pracovat. Tak budeme, nevím jak budu daleko od dalšího dílu, protože jak říkám, já to fakt nechci natáčet celý, ať si tu hru chci i užít, když jsem do toho dávala ty peníze, takže tak, mám to na 3 měsíce jinak. No vezmeme tady pár úkolů, ať můžeme jít rovnou. No fajn, koukám, že tu mám nějaký závod. Nebo se taky budu umět skákat, takže udělám nějaký quest. Super, no už ticho. Jo, jinak tady, když... No, tady když otevřu tohleto, tak můžete vidět, že tady mám 5 těch hvězdiček. To mi pomohla ta kamarádka, jak jsem dělala to video stříhaný. Já vím, že teďko natáčím nebo dávám jenom stříhaný video, ale mě to začalo docela bavit. Jo, vydala jsem vlastně do sem strojku, ale to je jedno. Tak, doděláme ten závod. Super. Tak. Jo. Já to teďka na chvilku stopnu, protože moje sestra si jde foukat hlavu. Takže zatím, ahoj, já tam dojdu zatím, jo? Tak jsem tady po krátkém střihu. A došla jsem sem a super, ten už nás pustí asi sem nahoru. Ne, zatím ne, fajn. Jinak jako nekončí ta hra hned ve 4. levelu, ale jako až do 5. Sice mi teďko nebude končit, když jsem ten Star Rider, takže to nemusím řešit, ale jenom pro ostatní. Fajn, takže běžíme. Vezmeme rovnou ten úkol. Ne, budeme to odestat nejdřív. Počka. O, budeme to odestat. Tady je ten šampion brlenský. To jsem hrála na mý minulý postavě, ale moc jsem se neumístila. Takže
potom třeba někdy, až to, tak to budu natáčet třeba tady ty šampy a tak. Ale nebudu tam mluvit, dám tam normálně písničku nějakou. Tak, tam než dojedu. Jasně, já to chápu. Super. Jo, už můžeme do Forte Pinta. Tady vidíte. Ale já jdu dostat nejdřív úkol, takže dojdu. Jo, tady se dají dát pikniky, tam se dají koupit normálně stánku. Tak. Jo, tak já to tady rovnou udělám, když jsme tady. Máme označit stromy, které mají posekat. Jestli jsem to správně pochopila. Šup. Ty kráso. Se hrozně blbě povládá. Stěším, až to budu mít navíc to. No, mám jenom pětku. Čuně. Tak, už jenom jeden. Co by... No. Tak, jdem to odestat. Super, moc další úkol. No, mohli bychom do Forte Pinta, aby jsme našli jiný město, nebo jako... Nelo! Děkuju. Za to se omlouvám. Jak se tak těším, až budu moc skákat. Ty koně, ne? Tak to asi nebude u něho, co? Ne. Šup. Aha, to je až u ní. Tak, budeme teda sem. To je kousíček. A potom dle úkolu fakt už půjdeme do toho Forte Pinta, abych vám to tam ukázala. Tam je ta diskotéka, jak mám na upoutávku videu. Ta diskotéka je tam jenom v pátek a v sobotu, myslím. Takže jsem měla štěstí. Super, jo, s ním budu asi závodit, mám takový pocit. No tak, dáme si jeden závod. A myslím, že to dostaneme. To nemůžu stihnout. Jo, můžu, aha. Ne, nemůžu. Super, to asi nepřeženu. Dělá si srandu. Kdo už tam je, jak tam stihnout. Good job, no tak fajn, no. Ne, tak jsme to ještě nedostali, ale dobře. No, jdem do toho Forte Pinta, aby jsme stihli něco taky novýho. Tak, jo a ta diskotéka je tam, myslím, od 5, od 5:30, nějak tak. Včinu se tam sjede hodně lidí. Tak, jdem.
To je buď nějaký sraz, nebo se točí, nebo nevím, nebo jsou to kamarádky. Tak. Moment, já vím, že tady někde je hvězda, tak já vám aspoň ukážu, jak ty hvězdy vypadají. Kde to jenom je, ale tady někde, jo. Tak tady je takhle. You found star. Našla jsem teda tu star, no. Vlastně tu hvězdu. Co, myslím, že to přidává snad XP nebo nějak tak, já přesně nevím, ale je jich tu 75 dohromady a jich mám asi 6, myslím. Jo, tady to vidím. Nevidím na cestu, ale no, dobrý. Tak. Jo, a tady je Pony Champ, tady jsou i plníci, se dají koupit a tady se potom na nich závodí a tak. Ale na to asi nebudu utrácet ty věci, takže ne, no, jako ty peníze, víte co myslím. Takže potom uvidíme. Tak, jdem. Se těším, až budu moc třeba sem, nebo sem. Tak. Jak už jsem říkala, tak fakt mě hrozně se líbí, že udělali takhle tu hru pro holky vlastně, nevím, jestli to hrajou nějaký kluci, ale asi ne. Že prostě tady máte hru s koňma, což je na mě úžasný. Tak. Jo, aha, já jsem chtěla jít už dovnitř. Yes. Zahneme dolů. A ona je vevnitř, kterou potřebujeme. Jo. Jasně. A tady jak vidíte, tak si můžete koupit třeba pejska na koně a tak, nebo kočičku a králička. Kolik stojí takový pejsek? 35. Tak to je docela hezký. Ježiši, to vypadá jak maxíček. Já se asi koupím. Yes. Tak, aspoň můžete vidět, že se normálně takhle kupuje. Těma. Tak, já mu půjdu na to a... Super, a teď takhle kouká. To je hezký. Tak, jo, tady už se jenom kupuje tady ty. Ale to uvidím, až budu třeba ladit do nějaký barvy. Teďko mi stačí jenom tady ten obyčejný, abych to všechno hned neutratila. Jo, tady přesně je. Tady je zkoška. Tak. No, já mám ten klíč, ne? Jo. Super. Můžu mít. Dole. Tady ani nevím, jestli jsou nějaký hvězdičky, to jsem ještě tady neskoumala. Tak. Ten pony, nebo... Jo, to je ten... Ne, není to ten poník. No, tak nic. Já myslím, že je to u toho, ne? U toho závodu, nebo šampu. No. Tak podíváme se, že tam jeden je, myslím. No, tady je jeden. Ten je docela hezký zrovna. Já miluju bílý koně, takže... Ještě tak. Tak, vrznáme ten úkol. Dobrý. A ten úkol. No dobrý. Tak. Super. Vlastně
ten druhý chci, prosím. Aha, tak na tyhle úkoly si vůbec nepamatuju, takže to budou nějaký nový pro. Pro ty Star Ridery. Tak, běžíme zase do Morlandu. Vůbec nevím, na co je tady to. Tak. Fajn. Jo. Dobrý. Tak. Točka. Super. Jú, tam je ten pomník bílej. Ten je rozkošný. Level up. Zelený tričko. Fajn. Co přidává? No. Tak to radši asi tohle, než tady to tričko. Tak. Točím se a počkej, kde je ten úkol? Otáčí se, no, blbla. Kůň má pořád level 2, což není super, ale po něco. Fajn, dostali jsme nějaký číny. Co? Dobrý, nic. Radši. Ty nedělají nic, takže si budu mít na sobě ty džíny. To jsou ty džíny? Jo, fajn. Tak. Já jsem mohla vzít ten úkol. No. Tak. Je, jak už mám teď toho Star Ridera, tak budou let's play tak 20-minutový. Možná i deal. Uvidím. Tak jdeme si pro další úkol. Který u ní. Tak. No super, to je nějaký závod zase, tak si dáme závod, proč ne? Nevidím na cestu, což není super, nemůžu to zavřít, dobrý. Tak. Šup. Ježiš, zajímalo by mě, jaký je nejlepší čas za dnešek, pak se podíváme. Tak, tam ještě nemůžeme, koukám. Tak. Ne, nechci nebourat, ne, dobrý. Co se držíme, to bude hrozný čas. To je jedno. Ještě nemůžu skákat, já furt chci skákat, přitom nemám udělaný ten speciální quest. No, tak jdem. Dobrý. No, bomba. Co? No, to jedno, rychle běžíme. Tak. Tak už tam budeme, super. Tak schválně se podíváme, jo. Minuta 20 a my jsme měli skoro 2 minuty, super. Tak ji to jdeme odevzdat.
Tak. Tady máme ve městě nějaký úkol na odezdání, tak ho rovnou odezdáme, když jsme tady. Tak. Wow. Cože? Já jsem dala něco 300. Super, no, tak to je jedno. V pohodě. Tak, jdeme za babičkou. Teda myslím, že tam je, jo, přesně tak. Jdem. Tak fajn, koukneme, co tady máme za úkol. Něco se sbírat nejspíš. Jo, přesně tak. Tak. Sbíráme kytičky. Tak už jenom jedna, jo, a tady přitom. No, fajn. Tak, kde mi to bude stát? Šup. Pokud mě to slyšíte, tak se toho nevšimejte. Les. U starý báby, no. Tak, běžím tam. Za chvilku to asi ukončím. Dám to tak 20-minutový, i když mám už nějak 21 minut, ale to je jedno. Takže... No, se blbě otáčí. Jo, aha. Co s tím? Dobře. OK. Já jsem si říkala, no, co je tady ta kráva. Jo. OK. No, a já tady už jenom dodělám práce, aby jsem měla nějaký peníze. No, dobrý, už konečně stále, ježiš, ten pejsek. Rozkošný. Tak, to bude za chvilku jenom, takže... Šup, to už známe tohleto všichni. Tak. Jo. Oni. Jo, ty práce jsou i v tom, ježiš, Forte Pinta, myslím, se to jmenuje. Jo, v tom Forte Pinta a myslím, že je to taky za 30 korun jako tady. Ty práce, ale potom se podívám, až třeba budu natáčet znova, takže jo, se už nic, takže to jdeme odezdat. Jasně. Protože jsem se jen koukala. No, a já to tady asi ukončím. A uvidíme se u dalšího videa, třeba ze Starstable nebo z něčeho jiného. Uvidíme, jestli se vám to líbilo, dejte like, popřípadě odběr. A já jdu pokračovat dál, ale nebudu to natáčet. Takže ahoj.